Hezký pondělní večer, vážení diváci. Vítejte u zpráv tady u nás na Barandovi. První zprávu začnu o politikovi, bývalém politikovi, který je pozoruhodný. Stal se poslancem za SPD a asi nejvíce proslavil tím, že nedokázal ze sebe v české televizi v nějaké předvolební debatě v roce 2017 vymáčnout ani půl slova. No, on byl odborný mluvčí Miloslav Rozner, o něm hovořím. On byl odborný mluvčí pro kulturu a když jsou tam ten moderátor v takových těch nudných debatách, kde je asi deset různých kandidátů a on se jich ptá, a co vy si, pane kandidáte, myslíte o kultuře? No, já myslím, že kultura je důležitá, aha, tak to děkujeme. A vy, pane kandidáte, no, já myslím, že je ještě důležitější je, děkujeme. A takhle došel k Roznerovi, který tam dělal, eh, eh, nedokázal sebe vypravit vůbec nic. Což i na poměry českých předvolebních debat bylo jako drsný. No, ne, že by tam v předvolebních debatách se pohybovali nějakí mozkoví giganti nebo inženýři, to teda nebývá úplně obyklý. Já o tom něco vím, ale Miloslav Rozner to byla jako silná káva. Pak se proslavil tím, že v nějakém rozhovoru zase pro tiskový média, tušíme si, to byla Mladá fronta, nevím, Říkal, že do tohoto tématu nechci zabrušovat, abych z toho nemusel zase vybrušovat. Ten člověk byl neřízená střela. Vážnější problémy si přivodil tím, když vyprávěl o koncentračním táboře v letech, což je u písku, byl to koncentrační tábor, kam byly umístěváni především Romové. A také spousta z nich tam nakonec zemřela. Že to byl pseudokoncentrák. Pamatujete si na tu debatu o tom, jestli stát má vykoupit ten vepřín, který byl na místě toho koncentráku, nebo nemá vykoupit ten vepřín. Jo? Že se zbourá, udělá se tam pětní místo. A Miloslav Rozner, stejně jako SPD, byli přesvědčeni o tom, že se nemá vykoupit ten vepřín. Jo. Nemá se bourat, protože to byl pseudokoncentrák a je škoda vyhazování peněz za vykupování vepřína, aby se tam postavil památník Romům, který tam zemřeli. No, tak Miloslav Rozner nebyl zrovna inženýr, to jsem říkal. Že? A policie ho začala stíhat. A teď dostal podmínku. Dostal půl roku podmínku za to, že, že řek to, to co řekl, že teda v letech to byl pseudokoncentrák a popřel tak tam ty lidské tragédie. Což je nepochybně dobře, ale fakt je ten, že ty kola spravedlnosti pro politiky v případě, že lžou a takhle ubližují, melou trochu příliš pomalu. Miloslav Rozner už dávno není poslanec, teda neprošel teď do parlamentu. I když to je otázka, jo. protože on kandidoval v jeho českém kraji a byl druhý. V jeho českém kraji se dostal do parlamentu jenom jeden ten kandidát. To znamená, že kdyby rezignoval, tak Míla Rozner bude zase v parlamentu. No tak já doufám, že nerezignuje. Tak to byl Míla Rozner. Teď nezbývá ještě než se zmínit o tady to je Lubomír Volný na té fotce. Lubomír Volný, to je další dar politický, který nám dalo SPD. Lubomír Volný byl naprosto neuvěřitelný politik. Miloslav Rozner byl jenom trochu hloupej. Pravděpodobně to nebyl zlej člověk, on to asi takhle jako myslel relativně slušně. Byl oddaný Tomio Okamurovi a věděl, co se má říkat, akorát nevěděl jak. A vždycky, když ho nechali mluvit, tak z toho byl takovýhle průšvih. To ten, ten byl jiný kalibr. To byl skutečný grázel, politický skutečný grázel, jo, který nehodlal respektovat vůbec nic a hodlal svoji podporu získat na těch nejnižších jakoby pudech, msty, závisti a podobně. Vyrval tam různý pultíky řečnický, to si pamatujete. Odmítal nosit troušku, serval se s kdekým, na předvolebních mítincích vystupoval prostě agresivně, kontroverzně. Naštěstí Parlamentu neprošel. Já nevím, jestli je trestně stíhán za něco, ale měl by být. Protože třeba teď, aby přivolal jako takovou tu nenávist, jo, takový ten vzdor u těch lidí, které, které život zklamal. Tak třeba teď otevřeně fandí Rusku, ale jako agresivně fandí Rusku. Nosí tričko s nápisem Z, jako Superman tam má napsáno, podporuje Putina, považuje Ukrajince za lumpy a celý konflikt na Ukrajině, tu válku jako za podvod. Jo. Říká, že ten masakr v Buči si Ukrajinci udělali sami, aby tím rozlítostnili západní média a tak. A hodlá prostě sbírat podporu u těch lidí, kterým. Který v životě neuspěli, jo. Který, který prostě už nemají žádnou perspektivu a mají v sobě jenom vztek. Tak tohle to sbírá Lubomír Volný. Já myslím, že policie snad se tím taky trochu zabývá. Každopádně dva tyhle případy Miloslava Roznera a Lubomíra Volního nám v uvozovkách dal Tomio Okamura. Jo. To, to, to já neříkám, že je to jeho odpovědnost. To není tak. SPD je poměrně veliká veliká strana. Těch lidí, kteří tam jsou, je spousta. Co bychom si povídali, většina z nich žádní inženýři nejsou. Jo, to, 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 vidíme. Tomio Okamura, já jsem řekl, že není odpovědný, ale on je odpovědný, i když některé věci ovlivnit nemůže. Na to je SPD příliš velká organizace. Některé věci ovlivnit nemůže. Pravda je taková, že personální politika se mu neúplně daří. Když si vemete jeho europoslance, tam je uh, generál Blaško a, a, a doktor David, tak ty se mu nepovedli. Uh, Blaško už s ním nemluví, ten se od něj odtrhl, i když byl zvolen na kandidáce SPD, což je teda vtipný mezi námi, jo, protože on tam bere půl milionu měsíčně a ty se Kokamurovi nehlásí. No tak takhle, aspoň by se mohl hlásit, jo, když když už jako nic jiného, no, nehlásí se. Doktor David zase podléhá opravdu bludům. Pravděpodobně on ne, není úplně jako v pořádku, co se týká názoru na Ukrajinu a konspirace. On za vším vidí jako hluboký konspirace. No tak dobře, je to jeho právo. Každopádně europoslanec. No a Lubomír Volný a Miloslav Rozner se mu teda taky úplně nepovedli. Ale o tom jsem a, u, úplně mluvit nechtěl. E, Tomio Okamura odjel o víkendu do Francie, do Paříže, aby... Podpořil svoji přítelkyni, kamarádku Marine Le Pen v prezidentských volbách. Marine Le Pen neuspěla, dostala zhruba 42 hlasů, zatímco uh, Emmanuel Macron zhruba 58 To znamená, stal se prezidentem znova. Mimochodem, no po, po více než 20 letech je prvním znovu zvoleným prezidentem. Tohle je Tomio Okamura z Marine Le Pen. Já mám takový zvláštní zážitek. Herd Wilders, Marine Le Pen a Tomio Okamura byli tady u mě v televizi Barando ve studiu a dělal jsem s nimi rozhovor. To byl ten památný rozhovor. Byl to hrozně zajímavý. Herd Wilders, takový velmi tvrdý člověk kontroverzních názorů s perfektní angličtinou, evidentně zkušený. Tady Přišla jeho ochranka, protože na něj je vyhlášena ta, ta, ta fatva, ta kladba, že ho muslimové můžou kdekoliv zamordovat nebo zabít kvůli tomu, že urazil proroka nebo spál Korán nebo něco takového udělal. Takže tady byla holandská ochranka, která ho prostě doživotně bude strážit. Na to mi přišel hrozně vyrovnaný. Jo? Na to, co má za sebou, že vlastně každý den se budí s pocitem, že se může něco stát, jo? muslimů jsou na světě miliony, v Holandsku jsou jich statisíce. Někdo z nich si může vyčíhat nějakou jeho cestu, nějakou jeho přednášku nebo něco podobného a, a může na ně zautočit. Na to mi přišel takový vyrovnaný a nadvěcí. Trochu arrogantní, ale, ale budíš. Marine Le Pen mě překvapila trochu nemile, protože ona neumí anglicky. Takže jsme tady mluvili s tlumočníkem, bylo to trochu jako nepříjemný, ale taky jo. velmi sebevědomá dáma jasných názorů. Tehdy mě přišla daleko radikálnější, než je teď. Teď pravděpodobně s vědomím těch prezidentských voleb se snažila být jako centristická trochu, nebo taková středová, dá se říci, aby nebudila takové vášně. Skoro se jí to povedlo. Každopádně kandidovala už po třetí. Po třetí neúspěšně. Hned po volbách začala říkat, že poslední bitva vzplála, že na podzim si to s Emmanuelem Macronem o vítězství rozdají. V parlamentních volbách a že se má na co těšit. Každopádně prezidentské volby jsou over, takzvaně. Emmanuel Macron bude prezidentem Francie dalších pět roků. Je to zajímavý člověk. On se stal prezidentem v pouhých 39 letech. Je to bývalý boxer. Já jsem viděl ty záběry z nějakých předvolebních shromáždění, nebo kde to byl, kde tak jako stínoval s rukavicemi a trochu, trochu, s nějakým boxerem jako pro kamery dali pár úderů a bylo vidět, že to technicky umí. to název nekecá. Ona je spousta lidí, kteří říkají, že boxovali, ale vidíte na první pohled, že technicky to prostě neumí. A, a, a on docela jako slušně mu to tam lítalo, takže musím říct, že asi tedy boxu se věnoval. Což znamená, že má v sobě nějakou urputnost a pravděpodobně i, i, i pokoru prohrát. Jo? Tak teď vyhrál, teď vyhrál svůj druhý velký zápas, takový mistrovský zápas. Prezidentem Francie bude dalších pět roků. Jeho žena Bridget zůstává tedy první dámou. Marine Le Pen neuspěla je otázkou, jestli ještě někdy má šanci uspět. Už to bylo skutečně po třetí, na na, na, jího, na prezidenta kandidoval i její tatínek. Jean-Marie Le Pen a ten syndrom neúspěchu v prezidentských volbách už tedy začíná být velmi citelný. Každopádně Tomio Okamura tam byl. Myslím si, že z toho radost velkou nemá. On skutečně by si přál, aby Evropa se nějakým způsobem jak to říci, ne rozpadla, ale aby se ty integrační tendence zmírnily, což Marin Le Pen by splňovala, Emmanuel Macron nepochybně ne, Tomio Okamura se z že nevrací nadšený. A teď jedna zpráva, ona se trochu týká války jo, na Ukrajině, tedy mezi Ruskem a Ukrajinou, ale tak trochu se týká médií. A Vladimír Soloviov, to je tenhle ten chlapík, Vladimír Soloviov, to je... Zvláštní postava. On se k moderování v televizi dostal poměrně pozdě. Jo, ne, není to moderátor, který začínal jako moderátor. On byl poměrně úspěšný podnikatel, takže je to bohatý člověk. Začal poměrně pozdě moderovat a stal se jako velkou hvězdou. On je jednoznačně pro Putinovský, to znamená, nepochybně vliv Vladimíra Putina byl poměrně vysoký. Jo. Je nesmírně pracovitý. Tady jedna poznámka, u té jsem se zasmál. On je v Gvinesově knize rekordu. Gvinesově knize rekorduje je za to, že jeden týden odmoderoval a odvysílal 25 hodin pořadu. Jo. Když mi teda někdo vyčítá, že toho mám hodně těch pořadů, tak nasolovějováno. Každopádně já jsem se koukal na jeden týden, kdy jsem natáčel, byl to nějaký předvánoční týden a chtěl bych říct, že Gvinesově knize rekordu mají chybu mají chybu, protože já jsem natočil 28 hodin pořadu, Soloviov jenom 25. Je pravda, že ten týden jsem točil nějaké instinkty, které se odvysílaly později, ale natočil jsem toho teda daleko víc. Lejte tak, takhle. K Vínesově rekordu máte chybu. Nejpracovitějším moderátorem, který kdy v historii vysílal za týden nejvíc hodin, je Jaromír Soukup, nicholiv Vladimír Soloviov. Soloviov natočil 25 hodin, Jaromír Soukup víc. Tak to je jedno malé srovnání. Druhý srovnání je to, že sám Vladimír Putin který je jeho obdivovatelem a Soloviov je zase obdivovatelem Vladimíra Putina, oznámil, že ruské tajné služby zmařily atentát na Soloviova. Mělo se to stát dneska dopoledne. Pozavírali nějakou teroristickou skupinu, která prej chtěla zamordovat toho Vladimíra Soloviova. Taky ten moderátor se nemá špatně. Italské úřady mu zabavili tři vily na italském pobřeží v hodnotě 8 milionů eur. No vidíte, moderátor. A jak se má? No teď se nemá. Vovili přišel a chtěli ho zamordovat. Každopádně je to hlásná trouba Kremlu. No, víte, oni ty informace a dezinformace ve válce jsou strašně důležité. Rusové třeba říkají, že ten Solověv to taky opakoval, že ten křižník Moskva, ta vlajková loď černomořské flotily eh, ruského námořnictva, která se potopila po zásahu ukrajinskými raketami, tak tady se potopila proto, že někdo ve skladu munice odhodil Weigl. Tak proto tam prý bouchla munice, protože tam někdo odhodil Weigl. Kdyby tam neodhodil Weigl, tak by se pravděpodobně nic nestalo a tahle ta katastrofa se nestala což mimochodem ten křižník Moskva, potopení křižníku Moskva je prý pro Rusi nevýznamný, že to byla přestádlá, zastaralá vojenská technika, která stejně byla určená k likvidaci a ve spravodajství se tomu vůbec žádná pozornost nevěnuje. Já jsem se koukal na, na ruskou televizi, mám ji v satelitním vysílání a je to teda opravdu propaganda takového Goebbelsovského ražení. Když jsme u té zastaralé techniky, tak na vyproštění toho vraku, toho křižníku, byla vyslána loď, která má být specializovaná na, na, na záchrany vraku nebo na prolížení vraku. Taková zvláštní loď, která je víc než 120 let stará. Tak asi tak, takhle k, tý, k těm novinkám uh, ruského válečnictví. A teď dvě pozoruhodné zprávy. Uh, Tady na fotografii je Vladimír Dbalý, což je bývalý ředitel Pražské nemocnice na Homolce. To je prostě jedno z takových těch elitních pracovišť. To je fakultní nemocnice na Homolce, která sídlí hned vedle, fyzicky vedle, je to řádově několik set metrů, nebo možná desítek metrů přes silnici, vedle fakultní nemocnice Motol. To je prostě v Pražském Motole, je takové nemocniční centrum. Kdysi to byla elitní nemocnice pro komunisty, říkalo se tomu Sanops, a tam mohli, tam mohli jenom Soudruzi. V 80. letech, kdy byla dokončena, bylo, to bylo nejmodernější zdravotnické zařízení v zemi. No, tak teď je to standardní fakultní nemocnice, která má velmi vysoký kredit, myslím lékařsky. Je to velmi, velmi ceněná nemocnice z pohledu kvality lékařské péče, je skutečně na špičce České republiky. E, měla tak trochu smůlu na ředitele. Jo, ten Vladimír Dbalý byl jeden z ředitelů nemocnice na Homolce, který jako nechápali tu nemocnici jako špičkové pracoviště, opravdu elitní pracoviště medicíny, ale jako takovou kasičku. Jo. Kasičku, ona nemocnice má velký rozpočet, ona má velké náklady a má také velké výnosy. Ten prout tisíců a tisíců pacientů, a ta nemocnice má je opravdu velká, jo. tisíců a tisíců pacientů a tisíců zaměstnanců, to jsou obrovské náklady na léky, vybavení, samotné výkony operační a tak dále a tak dále. To je prostě kolos. A, a Vladimír Dbalý, když viděl ty miliardy, které se mu otáčí na účtech, tak si řekl, že bych si z nich něco mohl při přilepšit nebo odklonit. No a manipulovali tam s advokátní kanceláří Davida Michala a údajně s Ivo Ritigem, což byl pražský lobista. No prostě takové ten, ten, polosvět ovlivňovačů veřejných zakázek, tak ovlivňovali veřejné zakázky. Konkrétně mělo jít o veřejné zakázky na nákup nějakých přístrojů, na radiologická vyšetření, poté na, na právní služby, účetní služby a takovéhle věci. Bylo to za 62 milionů dohromady tolik měla utrpět škodu ta nemocnice. Pan Vladimír Dbalý to celý zanedbal, když je Dbalý, jo, protože si ovšem psal pečlivě deník. To nepochopíte. Oni opravdu, deník Bílé mafie, to napsal novinář Radek Kedroň podle zápisku toho Dbalého, kdy si opravdu rukou psal nebo počítačem Někam si to ukládal, ale policajti to našli. Každý den, co dělal a tak. A taky to sněžím znamenalo, že bere kokain, že šňupe kokain, jo, sněžím, jo. Že tam byly zápisky, tento den si nic nepamatuju, protože hodně sněžilo. No. Taky, když utíkal z domova, tak si ke svý bývalý manželce odvez kufr s penězma a takovýhle prostě strašlivosti. Soud ho poslal na deset let do vězení, ale opravdu tam byly strašlivosti. Jak si představte, že člověk, který ovlivňoval veřejné zakázky a krat z nich prostřednictvím zpřízněných advokátů a dalších firm, no tak e, e, si o tom píše deník. A když má pocit, že je ohrožen, tak veme kufr, Peněz v hotovosti, tisíci korun, kufr, několik desítek milionů a odveze to k manželce bývalý, aby to tam jako skoval, No a celou dobu osledují policajti. No, uh, bizarní příběh. Tak teď je taková zajímavá věc. On měl nahradit nemocnici na homolce škodu, kterou způsobil. Jo. A soud tu škodu vyčíslil na 62,5 milionů korun. A dnes to na účtě nemocnice na Homolce přistálo 62,5 milionů korun. Akorát to neposílal ten dbalý, protože ten je zavřený. No, ten nic teď poslat nemůže. Ale poslal to René Holeček z jedný z jeho firem. René Holeček je nejslavnější, asi nejbohatší český zbrojař. Patří mu česká zbrojovka a taky teď koupil americkou filmu Colt. No tak za dbalý ho zaplatil škodu ve výši 50 milionů korun. Jestli jako dbalý mu Dlužil 50 milionů, to, to já jako nevím, to netuším, ne, nevím, nemocnice na Homolce asi nekupovala pistole, to asi nekupovala, ale je to pozoruhodné, tak vám to říkám, zbývajících 12,5 milionů zaplatil jeden ze světků v té kauze, člověk, který nebyl nikdy ani obviněn v té kauze, zaplatil za dbalého 12,5 milionů, pravděpodobně zaplacení té škody má být jeden z důvodů, proč by dbalý měl být Podmíněně propuštěn z vězení, ale to si každopádně několik let bude muset ještě potkat, počkat. A navíc mu byl zabaven veškerý majetek. Veškerý jeho majetek propadl státu za to, co provedli nemocnice na Homolce. Jeden z těch advokátů, který se účastnil těchto machinací okolo nemocnice na Homolce, byl David Michal. To je advokát, který se staral o právní čistotu těch transakcí. Jo. Taky tam nějak ovlivňovali tender na právní služby pro nemocnici na Homolce. Tak to je jako zajímavý kšeft. Máte takhle obrovský kolos, jako je nemocnice na Homolce a jste dodavatelem, dvorním dodavatelem právních služeb. Co na to, že ta nemocnice má zaměstnané svoje právníky a tak, když pan ředitel je váš kámoš, tak je to takový dobrý žividlo. David Michal byl odsouzen jako advokát k šestiletému trestu odnětí svobody jiné kauze, v kauze daňových úniků, když přes nějaké kyperské e, firmy prostě provedli daňové úniky, to je jedno. Každopádně dnes mu soud zamítl odklad k nástupu výkonu trestu, to znamená, on se bude muset v těchto hodinách přihlásit v kterékoliv věznici v České republice a nastoupit trest. Takhle dopadl. Dbalí v nemocnici na Homolce dopadl tak, jak dopadl. Ten už ve vězení sedí. A ti organizátoři ti praští lobbysté, kteří je řídili, protože Dbalí to nevymyslel, to víme. David Michal to nevymyslel, to taky víme. A ty organizátoři, ty jsou v pohodě. Těm vůbec nic nehrozí. A teď Marian Jurečka, šéf lidovců. No, on v neděli obhájil svůj post předsedy KDU ČSL. No, tak Předseda Jurečka je znova předsedou. Zajímavý na té volbě byl jeho projev, ten krátce okomentuji. A pak také to, že jeho nejbližší spojenkyně Šárka Jelínková, což byla do, dosavadní první místopředsedkyně KDU ČSL a, a senátorka, tak neuspěla. A první místopředsedou KDU ČSL se stal Jan Bartošek, což je poslanec a předseda poslaneckého klubu KDU ČSL. Mimochodem, Jan Bartošek byl jeden z těch, s kterým s se tak. Tak říkajíc, jistě počítalo na ministra, aby nakonec neuspěl. A ministry za KDU ČSL se stali málo známí politici jako pan Nekula na ministerstvu zemědělství, paní Hubáčko a na ministerstvu životního prostředí a samozřejmě Marian Jurečka na místě ministra práce a sociálních věcí. Jan Bartošek se ministrem nestal. Jestli to znamená, že teď první místo předseda KDU ČSL a předseda budou mít spolu tak říkajíc spory, to teprve uvidíme. Mě každopádně na tom sjezdu zaujal Jurečku v projev. On neměl proti kandidáta. Takže to, že bude předsedou, bylo takřka jisté. To by se musel stát nějaký opravdu skandál v den těch voleb, kdyby ho sebrala policie nebo vypukl by nějaký obrovský skandál korupční. No prostě pouze něco naprosto výjimečného by se muselo stát, aby Marian Jurečka nebyl zvolen předsedou. Ale přiznám se, že z toho jeho projevu, na který jsem čekal, jsem. Byl jako zklamán. Já se na to koukal. Říkal si, to snad nemyslí vážně. On tam opravdu přišel s kandidátským projevem. A byl naprosto nepřipraven. No, vzal to z fleku, což by nebylo nic špatného, kdyby to bylo aspoň nějak strukturováno. Ale bylo to takové babišovské. Co mu která myšlenka napadla, tak, tak tam jako říkal, moc dobrý tvar to nemělo. Celá evidentně chtěl propagovat nebo požádat delegáty o důvěru Šárci Jelínkové, protože na závěr toho projevu několikrát děkoval Šárce, že mu kryje záda a tak dále a tak dále, což bylo takové průhledné. Každopádně delegáti z jezdu mu nevyhověli a Šárku Jelínkovou nezvol nezvolili. U KDU ČSL i Pirátů je otázka, kam to takhle chtějí dovést, protože jsou takový neviditelní. Vedle ODS, které jasně dominuje té koalici, Té koalici spolu i těm ostatním koaličním partnerům, to zná starostům a pirátům, tak uh, hrají roli takového B, dá se říci. To je takové těžké. Je to vládní koalice, stejně jako to byla minulá vládní koalice, tedy koalice uh, Ano a ČSSD. Přičem ČSSD bylo příliš malé. Jejich preference se pohybovaly okolo 3 uh, bylo příliš malé. a, a ano, příliš veliké. Teď to vypadá velmi podobně. U KDU ČSL nebo TOP 09 a ODS ten rozdíl ve velikosti těch stran a preferenci je příliš veliký. A Marian Jurečka na to na tom sjezdu reagoval tak, že je mu to jedno, že ty preference KDU ČSL eh, příliš výrazné nejsou. Hlavně, když ta koalice spolu bude fungovat. Tím tak trochu dává hlavu na špalek, protože logicky logicky jednoho dne Petra Fialu napadne, potřebujeme vlastně to KDU ČSL nebo nepotřebujeme to KDU ČSL, no. A další zpráva, ta je taková zvláštní nebo smutná. Nejstarší člověk světa, dáma, které bylo 119 roků, byla to Japonka Kaneta Tanakaová, tak včera zemřela ve věku 119 roků. Kaneta Tanakaová, Pracovala jako zdravotní sestra a i ve vysokém věku byla pověstná tím, že si neodepřela čokoládu. To byla její velká láska. Dokonce do vysokého věku tedy hrála stol, stolní hry a vše milovala sodu, ano, bublinkovou vodu. A to je z dnešních zpráv úplně všechno.